Možnost pro Kadua, jenže Kodat byl rychlejší. Kadu i tak může postupovat směrem vpřed. Centr Kadua, Klíma se dostal do zakončení a otevírá skóre na začátku 51. minuty. Baník vede 1-0 na Stínadlech. Velká radost Ostravanů. Jiří Klíma tedy navazuje na to, co se mu podařilo na zlínském hřišti. I tentokrát je úspěšným střelcem, i tentokrát otevírá skóre a můžeme ho zatím tedy nazvat střelcem rozdílovým. Jiří Klíma tedy vyrovnává Ladislava Almášiho. Výborně se zorientoval v pokutovém území ostravský útočník a musíme pochválit také Kadua, který dokázal ustát ten souboj s Kodadem a následně perfektně odcentrovat. Knapík nedokázal uhlídat ostravského střelce a dočkali jsme se tedy první branky. Teď by ovšem mohl mít na druhé straně docela solidní příležitost Plavšič. Dostal balón až ke Klímovi. Dobře to udělal Klíma a Kadu zvyšuje na 2-0. To byla perfektní spolupráce. Jiří Klíma ukazuje, že je ve velké pohodě. A to musí být obrovská rána pro domácí, kteří tlačili, zaměstnávali brankáře Laštůvku. Vypadalo to, že by se klidně mohli dočkat nějakého vyrovnání, ale Baníku stačil jeden rychlý break, perfektní přihrávka Jiřího Klímy. Rázem je to 2-0 pro hosty. Podívejte se na to, jak to celé vyřešil Jiří Klíma. To byla dokonalá přihrávka na Kadua, který se odskočil v ideální moment od dvojice bránících soupeřů. Hyčkna s Knapíkem si následně prohlédli jen záda brazilského fotbalisty a Baník je rázem výrazně blíž tříbodovému zisku. Místní hlasatel už tu žádá fanoušky, myslím, Ostravanu, aby nepoužívali žádné dělbuchy. Je patrná Juroška. Kaloč to zkusil z dálky a dává třetí gól Baníku Ostrava. To byla perfektní rána, ale jsem hodně zvědavý na opakované záběry, jestli pak trochu nepochybil golman Tomáš Grigar, protože mám takový pocit, že se míče dotkl, ale nebudu ještě předbíhat a dělat nějaké unáhlené záběry. Každopádně Filip Kaloč se prezentoval pořádnou dělovkou. To byla opravdu rána a střela, jako když kopne kůň. Tak tedy ještě jednou. Filip Kaloč. No, myslím, že Grigar asi nebude mít úplně nejčistší svědomí. Byť to bylo opravdu hodně prudké, tak Grigar asi zasáhnout měl. Dokonce bych řekl tedy, že měl určitě Tomáš Grigar tenhle balon vyrazit. Poslal docela dobrý pas do pokutového území. Plavšič ten už znovu spěchá úplně na druhou stranu. Boula je také relativně volný v pokutovém území a už je to 4-0 pro Baník. Jiří Boula se postaral o další ostravskou trefu a myslím, že teď už se bude zápas skutečně nedohrávat. Ve druhém poločase jsou hosté nesmírně produktivní. A jak jsme při té druhé brance chválili Klímu, tak teď budeme muset hodně pochválit Srdžana Plavšiče. Protože ten tak trochu napodobil Jiřího Klímu. Plavšič to udělal výborně, šajtlí, poslal balon až k Boulovi. To byla další krásná branka. A teplická obrana je trochu v rozkladu. Domácí si Boula. Uzmanovič. A toto je znovu David Liška, který se přeci jen trefuje. Budeme nakonec moci mluvit o debaklu. David Liška dává gól a
Tepličtí dostali Bůra. Tak to se dějí věci ve druhé 45 minutovce. David Liška dává svůj 8. ligový gól. První trefa v téhle sezóně pro ostravského stopera. Ten balon se dostal přes několik hráčů až k Davidu Liškovi, který se dostal do docela zajímavého zakončení už několik desítek vteřin před touto gólovou trefou. Ale David Liška se ještě zdržel v pokutovém území.